Tak jo, dobrý večer všichni, vítejte u prvního dílu AZ Quizu. Dneska se nacházíme v krásném novém studiu. Je to tady nově opravený, ještě teda probíhá rekonstrukce, ale co vám můžu slíbit, dnešní soutěžící budou o dost lepší než tohleto studiu. A o co vlastně v této hře půjde? Budeme hrát AZ Quiz, které každé asi dítě zná v České republice. Možná i důchodci, tu tam teda často bývají obsazený. Tento AZ Quiz bude speciální tím, že tady nebudou žádní důchodci podplacení, ale budou tady reální soutěžící, kteří jdou pro největší výhru. Výhra bude paštika z rohlíky. Je to největší výhra, protože inflace v dnešní době je velmi vysoká a rohlík stojí 3 koruny. Když jsem ještě bombal z prsíčka mlíčko, tak rohlík stál půl haléře pomaličku. Dneska bohužel vláda nám to stížila, takže naše podmínky tohoto studia nejsou úplně nejlepší. No, ale dovolte mi ukázat vám dnešní soutěžící. A ještě abych nezapomněl říct, moje jméno je Patrik Šukal. Takže ahoj, já se jmenuji Ken Kulhavý. Moje zaměstnání je hajzlbába, rád chodím na ryby a miluju štěňátka. Byl jsem přihlášený do AZ Quizu, takže si jdu tady trošku něco potrénovat. Ukáž. 3 plus 3, to je 8. No tak to mám zmáknutý. To je to. Ahoj, já se jmenuji Barbie Plešatá. Pocházím z obce Pičín, kde žiju vlastně celý svůj život. Mým povoláním, vysněným povoláním je nájemná vražedkyně. A ve volném čase tady v této troubě peču dorty pro sousedy, pro známé. Tak jo, naše soutěž spočívá, abych jenom tak vysvětlil, protože ne každý má televizi v dnešní době, protože elektřina je drahá, spousta lidí chodí ven a kouká do nebe. Naše hra spočívá v tom, že každý hráč, aby vyhrál, tak musí dosáhnout toho, že musí všechny tři strany této pyramidy spojit. Na levici, mé, samozřejmě z vaší strany divácké je to na pravé, tak je naše Barbie a ta začíná jako první, protože ženská. Samozřejmě automaticky dá soutěž umožňuje to, že ten, kdo je starší, tak musí začít. A po mé pravici a po vaší levici divácké máme teda pana Kena zmiňovaného, tak ten začíná jako druhý. Jak to bude fungovat? Hráč hodí kostkou a vezme si figurku, na kterou půjde. Takže je to jednoduchý. Tak doufám, že tady nebude žádné špatné nadávání na hru, na situaci nebo na mě. A doufám, že někdo vyhrajete tu paštiku. Tak jo, jdeme se na to vrhnout. Soutěžící jsou připraveni, doufám. Doufám, že tu paštiku vyhraju teda já. Že vás vyloučím z této hry. A Barbie, můžete začít vy. Dobře. Takže hnedka u mě. Tak, co si vybíráte za číslo? Tak číslo 3. Dobře. Toto přísloví začíná větou. Když se dva perou, jak zní druhá část toho přísloví? Třetí se směje. A je to... Správně. Máte bod. To je fakt super začátek, teda jako... Jsem určitě první spolučený. Tak jo, takže zatím paní Barbie obhájila své políčko první. Nesmíte to nechat prohrát. To byste urazili mě, protože já jsem chlap a prostě chlapy nesmí ho prohrávat. Nemůžu. Se nemůžete dovolit. Já se omlouvám, ale bohužel já jsem tak nucený. Vybírejte si vaše vysněné políčko. Tak já si vyberu tady toto. Dobře. Takže, a kolikátku, pane? Tak já dám taky tuto rejčičku. Jste si jistý? Jsem si velmi jistý. Vosy a včely mají na zadečku orgán spojený s jedovými žlázami. Jehož bodnutí je bolestivé a může vyvolat i alergické reakce. Jak se toto ústroj hmyzu nazývá? No, to jsem viděl, ty já teďka nevím, sakra. Soupeřka ví? Já vím. Chcete odpovídat? Ano. Tak co to je? Je to žihadlo. Já jsem si rozpomenul, ty vole. No, bohužel to ne, bohužel. Sakra, to jsem se pokrát zrapnil. Políčko tedy získává Barbie. Tak jo, Kenne, pokračujete, vybírejte políčko. Tak, vyberu toto. Sakra, to jsem dojedal. Kolikátka? Tak dáme zase tady řečky. Oblíbeným cílem turistů je souostroví v západním Středomoří, které patří Španělsku. Nejznámější jsou ostrovy Malcora, Menorca či Ibiza. Jak se toto souostroví nazývá? Možná vím. Jsou to Kanárské ostrovy. Jste si jistý? Asi ano.
Kicina mi nenapadá. Je to špatně. Já teďka nevím, jestli to... Jsou to Baleárské ostrovy. Baleárské. Sakra, já jsem kráva. Nenadávejte nám ten soutěži. Já jsem na čtvrtek stan toho. To jsem měl dát, já jsem si jenom vzpomněl. V pořádku, to se stává. Ale v pohodě, beru to spartovně. Sakra. Tak jo, Barbie. Zatím vyhráváte, tak doufám, že v tom budete pokračovat. Já taky. No, tak vybírejte. Tak já jsem tady. A kolikátka to bude? Tak jedničku. Jednička. Tato akvarijní rybka se správně jmenuje Gubka. Protože kresba na jejím ocase připomíná ozdoby na ocase ptáka, kterým se rád chlubí svým peřím, běžně tuto rybku označujeme slovy na písmena P.O. O kterou rybku se jedná? Paví oko? Zkuste... Ta první část je správně. Zkuste to, tu druhou část trošičku zdrobnit. Paví očko? Je to tak. Políčko je vaše. Tak ti to volá, úplně nebo. Tak to víte, já se s tím hajzlím, takže. Ale to je možná atraktivnější pro mě, než abych tady stál a koukal tady na tu desku. Já. No pane, vybírajte políčko, nebudu se zdržovat. Tak já vybírám... tato políčko. Kolikátka, pane? A tentokrát mám střev, takže dvojku. Dvojka. Dvojku. Dvojčičku. Je to druh kobylí, který sloužíval především jako potrava pro koně, ale dnes ho známe i v podobě vloče, ze kterých vaříme kaši. Jak se tento oblíbený druh jmenuje? Oves. A je to správně, políčko je vaše. Já. To jsou políčko, blahopřeju. Děkuji. Dobře paní, vybírejte políčko. Mě teda pán zabral tohleto. Tak já si byl tohle. Dobře, a číslo je jaké? Tak, tři. Jak se nazývá deska s výběrem hudby k určitému filmu? Soundtrack. Je to tak. Políčko je vaše. To bych taky zjímavý. Tak jo, pokračujte, Kene. Jmenuji si tata políčka. A číslo z vaše strany je? Tak teďka na jedničku, ta ještě nebyla. V jedné pohádce se král rozhněval na svou dceru. Protože řekla, že ho má ráda jako jednu kuchyňskou přísadu. Jak se pohádka jmenuje? Krumpáč? Ne, byla to svůj. Jo, přísadu. No. Jako chápu, že jsou takový jako divno lidi, kteří krumpáče mají do vlasa. Já to nemám dělat. Ale nesmíte se, nebo vás vyrazím. Já vás vyrazím. Místo vás tady bude hrát Tadeáš. Cože nerozumím, máš plnou hubu, čeba přiči! Kolíčko je tedy šedé. Tak, můžete pokračovat, paní Barbie. Tak já zkusím tady. Číslo? Tak, taky jedna. Na jaře roku 2004 zemřel Karol Vojtila, který od roku 1978 zastával úřad hlavy katolické církve, papeže. Jako papež však vystupoval pod jiným jménem. Jaká jsou obě jména tohoto papeže s číslo? Takej Karel František I, něco takovýho, ne? Ne, soupeřový. To bude nějaký Oldřich IV. Špatně. Je to Jan Pavel II. No to je to jsem dobrý. Pane, prosím vás, nemějte furt nějaký problémy. Tady je špatný vzduch. Nemějte furt problémy. Tak paní, jaké náhradní políčko? A kolikátka to bude? Tak, tentokrát dvojku. Dobře. V Itálii jsou dvě známé, dosud činné sopky. První se nachází na Sicílii, druhá se tyčí nedaleko Neapole, a kdy se zničila město Pompeje. Jak se tyto italské sopky jmenují? Tak je vej, ale píči. Nevíte? Nevíte? Asi ne. Co veří? Nevím. Tak je to Etna a Vesuv. Jo, a mě nezajímají ani sopky, mě zajímají tyhle ty sopky. Jako dneska v té restauraci, když se tam posmívá mému kolegovi. Tak, Kene, pokračujte. Tak já si vezmu tato náhradní. Kolikátka, pane? Dáme dvojku. Dvoječka. Jak se nazývá stojan pro veřejné osvětlení, který zpravidla mívá podobu kovového, ozdobného sloupu? No, tak to, že by to byl stativ? Ne.
Je to Candlebar. Tak, pokračujte. Tak já zkusím sem. A číslo? 3. Jaké je hlavní město Francie? Paříž. Je to tak, políčko je vaše. No, zatím vás teda paní Barbie předhání. To... Jak to obhájíte? Pokud dostanu taky nějaké lehké otázky jako tady paní Barbie, tak si myslím, že ještě šanci má. Tak třeba ji necháváte vyhrát, já nevím, jaká je vaše taktika. No, proč byste tu výhru chtěl? Rohlíky, pašíka, je to dobrá svačinka, ale vyplatí se vám jako tolik nad tím přemýšlet? Tak samozřejmě, tak i France je dneska hodně špatná, já říkám si s tím záchody, taky si moc nevydělám a potřebuji živit rodinu, takže... Totéž stejná otázka i pro Barbie. Proč byste vy chtěla vyhrát tu výhru? Nebo co vás tak motivuje vyhrát paštičku a rohlíky, když je dnešní inflace? No, tak když byl tady soupeř, inflace, všechno je drahý, lidi nemají moc peněz, spíš se snaží šetřit. Mm-hmm. Takže kšeft mi teďka moc nevynáší, no. Lidi radši zabijí sami, než aby si objednali mě. Vrátíme se zpátky k soupeřovi Kenovi. Takže Kene, můžete vybírat políčko. Tak já si určitě vyberu tato pole. Kolikátka? Dáme trojku. Tato vrcholná sportovní akce se koná pravidelně jednou za 4 roky v době, kdy je sníh. Jak se tato sportovní událost nazývá? Zimní olympiáda. Já vám to uznám, protože to hlavně jste řekl. Zimní olympijské hry. Pokračujte. Tak já zkusím sem. Číslo? 1. Jak se jmenoval první člověk, který v roce 1961 vyletěl do vesmíru? Postačí příjmení na písmeno G. Nejsem si stopro jistý, já taky chytrý nejsem, ale bude to asi pravděpodobně nějaký člověk z Ruska podle toho příjmení. Gagarin? Je to tak? Jo, a co jsem to typla? Začíná se tady přitypovat, to bylo jistě. Podle mě, tak i diváci samozřejmě přemýšlí, kdo vyhraje tu paštíku, kdo vyhraje ty rohlíky, kdo si odnese tu hlavní výhru, kdo se vysměje těm ostatním, kteří prostě jsou zadlužení tomu státu. Ten, kdo si prostě odnese tuhle tu finanční hodnotu, protože peníze v dnešní době nic nejsou, ale jídlo, to prostě, to chce každý. Ten, kdo se pořádně nají, ten, kdo pořádně si sedne k tomu televiznímu pořadu, házet kvíz, který určitě vyjde, pokud tato soutěž bude úspěch, tak vyjde i druhý díl, tak vy se na to s radostí podíváte. S těma rohlíkama, budete si připusovat s paštíkou. Ale zatím to vypadá, že asi nestanu na prdelku, ale ještě není rozhodnu toho kroku. Tak já bych poprosil na ta palíčka, nic jiného mi nezbývá. A beru si jedničku. Někteří lidé u sebe nosí malé předměty, o kterých věří, že jim přinesou štěstí nebo je ochrání. Jak se takový předmět nazývá? Talisman. Je to správně, políčko je vaše. Děkuji. Ale to prdel, jo, ale tyhle taky nechci k tomu dělat. No, Barbie, trošku vám to tam přituhuje, tady pán Ken. Tak zkuste to nějak obehrát a uvidíte. Já už mám A číslo? 3. V refrénu písně Okoř se zpívá na hradě Okoří, světla už nehoří. Dá se v textu říká, že někdo už šel dávno spát. O kom se v refrénu zpívá? Bílá paní? Je to tak, políčko je vaše. A to znamená, že naši soutěž vyhrála Barbína Kudisková. Ne, pardon, paní, já jsem se mluvám, jsem zkazkal to s mojí manželkou. Paní soupeřka měla trochu štěstí, měla trochu lepší otázky, si dovolím říct, já jsem tady takové sračky samý. Gratuluju paní soupeřce, i když si myslím, že jsem se to zasloužil já. Vaše budoucnost nějaká? Je pravda, že jste mi nervózní tady před štábem. Mám budoucnost a tak asi dále budu drnout hajzly. Bylo, že budu muset teďka říct 24. Tak já se protože je mám nerovníky teďka, no. Dobře, a Barbie, co byste řekla o této hře, o vašem soupeřovi, jestli to je pohledný kluk, jestli třeba výborný, chytrej. A co si vlastně myslíte o tom, že jste vyhrála, co uděláte s výhrou a třeba vaše budoucnost, nebo řekněte. Tady mám soupeř, dneska se mu nedařilo, ale tak snad bude mít štěstí třeba jindy. Každopádně, co udělám výhrou, no tak zítra mám ještě jeden kšeft, tak asi až přijdu domů, tak si dám zaslouženou výhru, protože pak mám na dlouhou dobu volno. Tak já tam budu mít co jíst. Dobře. A chcete ještě někdo z vás něco říct? Já bych chtěl ještě. Já doufám, že jste spokojená, protože mý děti teďka nemají co žrát. Na shledanou. Ale ne, to se asi pivu, já vám dám pak jeden rohlík. Dobře. Dobrá, tak já vám gratuluju.
předávám tu píru. Takže teď vám předávám rohlíky. Tady to jeden člověk začíná trošičku u toho zlovo, ale vlastně musím dělat takový experiment prý, ale to. Mějte se krásně, děkuji, že jste se zúčastnila. A pokud se dostanete do finále, tak se možná znovu uvidíme. Já jsem Patrik Šukal a tohle se byl Šukal Quiz. Určitě nám dejte vědět, jak se vám tenhle díl líbil, pokud ano. Určitě to oceníte tím, že dáte nějaký like, možná i nějaký ten odběr na ty kanály. Nevíme, kde se to odvysílá, možná se to odvysílá na třech televizních stanicích, to ještě uvidíme. Určitě ale dejte ten like, určitě se můžete podělit ve fóru, což bude dole pod tím kanálem. Nějaký komentář krásný. Mějte se pěkně, děkuji, že jste se dívali. Tady byl Patrik Šukal, mějte se, čau.